Tohle bych chtěl věnovat jedné krásné osobě, co má jméno podobné ke slovu losos. Ano, tam zvaný princ lesísky, co je hodně svýsky, na tlaky tomu je blízky. Je to pouze ňouma, jak znemožní mě zkouma. Jsem pričerná huba, zmrt, čurak a tak dále. No asi se z toho poseru pro pana krále. Na své webové stránky dávám moje fotky. Můj dík viděli na fejsu minimálně stovky. Řadky mu nevychází, proto je protahuje. Asi takhle repuje, pro Krista, co to je? A prima apetit, chce větu za jedna být. Já mám krychly a ty máš 3+1. Na slova tě světla, má barva není světla. Když ty jdeš do mě, tak já můžu do tebe. Něco tě na mě sere, proto dělaj skýzy. Už to neřeším, jsem v pohodě a easy. Tvoje flow je čeština, co nikoho nezajímá. Vážně mě to dojímá, co děláš a tvoříš. Peťa mi řekla, že jiným hokam se dvoříš. Svoji hlavu otačíš, do sraček se namačíš. Vyškově si malý děcka tě pritečko valí, a.k.a. šikanovali, nebo se ti smalí. Myslíš, že si jim drž hubu jak mým. Teď počítej s tím, že budeš můj syn. Rozpinej se jak dým, nezajebe žádný rým. Čekám, kdy mi napalíš a uděláš to sám. Toho se nedočkám, protože si klám, co objíždí cirkusy nebo stříhá fikusy. Chtěl by si mě zadusit, dis můžeš okusit. Můžeš se i pokusit strapnit moji osobu. Zmrde tahy do hrobu, nemám zataženou oblohu. Kdyby si jel solo, neště kdy po tobě pes. A proto na zada mi vles. Já vím, že jsem nula, ale ty mluvíš kola. Síle si a pointa, 1-0 pro nás. A ne pro vás, takže nemá žádný pro vás. Nemá žádný celek, nemá žádný celek. Kapeš, tak můžu ti dát cokoliv, jenom slovně, brachu jadu rovně. Nemelu žádné vyjebané sračky, rozumíš? Karlo si běž prodávat práčky. Tvůj reb je za káčky, děláš to pro love, nebo proto, aby z tebe byly holky hotové. Co to je? Tohle není žádný rap, rozumíš, jo, brachu, protože to je jenom fame. Tohle je pro tebe trofej.